Dobré ráno. Dnešní díl promluvím trošku o píše. Z pohledu toho, co vnímám, že je zase o mnoho dál, než když jsem před asi 3 lety vytvářela nějaké příspěvky o píše. Pýcha je totiž rovina, která se také dá pojmenovat hrdost, a ta hrdost je velice fajn jí mít ve chvíli, kdy se vyhrabeme nad všechny ty naše křivdy, viny a strachy, apatie, smutky. Opravdu skutečně můžeme být hrdí na sebe, že jsme dokázali vystoupat nad tyto polohy lživého ega, nad tyto pasti. A je možné se nazývat, že jsem na sebe hrdá nebo na tebe hrdá, ale to samé, nebo tahle rovina hrdosti je potřeba vždycky být ve spojení s tím, čemu se říká neusínej na vavřínech, protože to je taková komolená věta, keep doing what you're doing, a výsledek se dostaví, tedy pokračuj dělat to, co děláš, a výsledek se dostaví. Takhle jsem se ji naučila v sobě, ji takhle vlastně si vždycky říkám. A je protože myšleno výsledek se dostaví, myšleno ten další krok to je ta cesta, cesta je cíl, a za každým úspěchem je prostě další krok. Ta cesta nekončí, a to všichni víte, že nekončí jedním daným prostě objevem a překonáním a dejme tomu i nějakým fyzickým nebo hmotným výsledkem. Prostě pokračujeme dál. Jo, prostě neusínej na vavřínech, protože prostě buď jenom dál dělá, nezapomeň se pochválit, to určitě ano. Nezapomeň si za to udělat prostě třeba i něco příjemného. Konkrétně pokud jsi žena, uč se to v tom období, kdy jsi sama, protože se ti to potom bude hodně hodit, až budeš ve vztahu s mužem. Protože muž stejně tak jako žena potřebuje projevy lásky, muž potřebuje pro svoji výživu pochopení toho, že je cenný, že je respektovaný, že je chválený, a to od duše, ne manipulativně. A to samým žena matka potřebuje umět zadávat svým synům takové dílčí úkoly, které ten syn v tom věku je schopen vykonat a za toho chválit. A nebát se toho, že by spichnul, protože to je něco, co sama ví, že ve chvíli, kdy se dostala do velké vnitřní hrdosti, která se právě už překotila v pýchu, tak jí to vždycky semlelo. A teď jsme tady u toho, o čem právě dneska hodně chci mluvit. Mužská hrdost a do jisté míry i pýcha je, samozřejmě oni na tom mají postaveného svého ďábla, ale u nás, u žen, je to smrtelný. U nás, u žen, mimochodem, lidé, kteří umírají na rakovinu, umírají na pýchu. To znamená, že umírají na uzavřené emoce. A z mnoha procent, nevím přesně tu statistiku, je to žena, která umírá na rakovinu ve světě. A rakovina je ženského původu. Je to opravdu téma emocí. Proč je pro ženu pýcha a hrdost, falešná hrdost a pýcha takovým smrtelným mezníkem? Je to proto, že když vezmete ženu, která sem přišla sloužit tím, jaká já jsem, svým darem ženství, svým darem být zapuštěná do přírody, do přítomnosti a přes svoji schopnost načítat tu danou vibraci a přes tu vibraci reálně snít. Myšleno, že umí
mluvit o věcech, které jsou v té vibraci a ne, které dalece přesahují možnosti jejího muže nebo té vibrace. To je, opravdu to není snění, ale chtění. A v tomto snění a v tomto zapuštění do přírody je tím největším vlastně manifestátorem své dharmy. Je tím největším služebníkem lidstvu, protože v tom momentu je v přijetí svého daru, v přijetí sama sebe. Nepřemýšlí, kdo jaký má legíny, nebo prsa, nebo auto, nebo manžela. Prostě je v přijetí sama sebe. Je v tom svém daru a zná svoji hodnotu. Z toho pohledu je vždycky, a z té pozice, z tohoto rozměru je vždycky šťastná a radostná, je v blisu, je v té radosti, je v tom propojení, zná svoji součást přírody, ví, že je součástí přírody právě proto, že je v přijetí. A je to jedno, v jakém přijetí, jestli jste z 90 vědomé nebo ze 30% vědomé. Stačí, když jsi 100% vědomá si svých 30% toho, co ti ta přítomnost přináší. Ten zbytek už podpoří vibrace, která vidí, že aha, ona bere 100% zodpovědnosti, já ji podpořím v těch dalších zbylých procentech, které ještě ona není schopná pojmout. Zejména pro ženy samoživitelky toto je, nebo které mají pocit, že mají zhoršené podmínky, nebo pro ženy, které ještě nerodily a mají věkově, jsou třeba už v hranici, která je prostě tlačí. Pozor, ber zodpovědnost za svých x%, který jsi schopná v té vibraci načíst. O zbytek se postará příroda, protože ta vidí, že bereš 100% své schopnosti přijímat zodpovědnost. Tedy zpátky k tomu, žena je přirozenou a přírodní od malička. A v této přirozenosti a přírodní se stává čistou dharmou, se stává čistým darem, čistou manifestací svého daru. V tomto momentě je vždycky v přijetí sama sebe, ve schopnosti přijímat. A když něco přichází a přijímá i vlnové frekvence k toho, co vlastně je možné, takže v tom duchu ona opravdu zdravým způsobem sní a dává do vibrace vlastně nějaké svoje představy, které jí pak plní buď muž vedle ní, nebo mužská energie kolem ní, nebo prostě vesmír. A v tomto duchu je čistou nádobou pro zpracovávání emocí. Umí emoce vyjadřovat, ale zároveň propouštět. Umí emoce jim rozumět a zároveň je má opravdu nadchnout okolí, povzbudit svého muže a polaskat své děti, protože to je její absolutní hodnota na planetě. To je její absolutní největší rozměr, skrze který ona je vždycky ve svém daru, vždycky ve své zdravé sexualitě, vždycky ve své důstojnosti a vždycky ve své nejvyšší přidané hodnotě svému manželu a svým dětem. Děti vede svým příkladem zdravé lásky a zdravého ženství pro holčičky a muže vždycky podporuje jako bohyně, ke které se on chce až klanět, protože pochopil, že veškerý zdroj vědomí a lásky, což je jedno a to samé, přichází skrze tuto bohyni. Opravdovou bohyni. Nefalšovanou. A proto ženská pýcha je smrtelná, protože když my se zasekneme v nějakémkoliv procesu svého růstu a neodčistíme strachy
neodčistíme naše křivdy a viny, neodčistíme naše smutky, nedáme tomu ten prostor ve svém růstu a spojíme se předčasně. Naše schopnost tvořit vztahy se zastaví tam, kam jsme dozráli, pokud jsme dozráli, nebo pokud jsme vlastně opravdu jenom zůstali na nějaké úrovni zabetonovaného smutku v nás. A v tom duchu a na této úrovni se skrze pýchu a hrdost stane to, že my jsme jako magnet za jakýchkoliv podmínek a k sobě začneme přitahovat pýchu a hrdost namísto lásky a odvahy a synchronicity. A začne se k nám stahovat spousta lidí, kteří jsou v pýše a v hrdosti, a protože se bojíme zranění, ve kterém jsme mimochodem na té úrovni uvízli, nedočistili jsme, neodstranili jsme, nebo neproměnili jsme tu vibraci svého komplexu méněcennosti, v tom momentě se na nás začnou doslova lepit situace, možnosti, ty ďábelské, ty, jak říkám, v každém světle je i vibrace ten odstín té tmy. A ta opravdu čeká, pokud jsme v automatu dokazovat svoji hodnotu, který se právě zastaví na úrovni pýchy. V úrovni pýchy my zakrýváme svoje emoce a my, žena bez otevřených, myslím tím zdravě, průchozích emocí, není ženou. Prostě není. Ona není ve vibraci a statusu ženy. Je stále ve vibraci a statusu zraněné holčičky. A tak sobě bude přitahovat zraněné chlapečky. A tak sobě bude přitahovat situace, které jí budou podsouvat. Cesta do pekla je dlážděná, aby vydělala rychle peníze, aby se rychle prostě sehnala někoho, kdo se bude o ní starat, aby se prostě nějakým způsobem oblíkla, protože prostě tadyhle ten módní magazín to radí. A v této falešné hrdosti, která vlastně je jenom přikrývkou neodčištěných studů a opravdových zneužití svého ženství, studů vin a křivd, tím vlastně překrývá svou pravou tvář, dál pokračuje ve vysilování se a nakládání na sebe. Obrací se její schopnost být přírodou a přirozenou, krásnou, úžasnou, fantastickou, sexuální, magickou, magnetickou. To se převrátí v to být žádostivou, závistivou, žádlivou, nepřejícnou, soupeřivou, smutnou, přehnaně vtipnou. A to je moment, kde se vlastně začne stahovat na ní skrze ten úroveň pýchy spoustu dalších překážek, který vlastně nepochopené své vlastní hodnotě ona uvěřila, že není možné se z toho, kde je, dostat. Nepochopené své vlastní hodnotě a ve vlastní schopnosti proměňovat skrze emoce všechny vibrace na důvěru, odvahu, naději a víru. Ona vlastně zůstane viset v pýše
ať už je to duchovní pýcha, nebo falešná hrdost, ona zůstane vyset v rovině, kde může vyset několik měsíců i roků. A na úrovni těla se to chová třeba jako nádor. Na úrovni vztahu se to chová, jako že jí přicházejí do vibrace samý kreténi, jak to říká třeba i pak. Teď jsem to použila jenom proto, že to opravdu často slýchám. Nebo že tam začne se vibrovat a vlastně prosazovat takový teorie, jako že žádný chlapi tady nejsou, anebo že jsou všichni takový a makový, a to tady zbytečně nevěřím, ale tam se vlastně děje to, že ta žena je na takový tenký linii s tou naší pýchou a hrdostí, že právě proto, že její dharma je vytvářet vztahy. Takže na té úrovni, na které ona se zasekne, takovej magnet vytvoří. Pro muže je to jinak. Proto to vidíte a mnoho svých audích o tom mluvím, že muži jsou vybavení od přírody hrdostí proto, aby neviděli překážky a aby od žen, které umí přijímat pomoc, umí přijímat se takové, jaké se umí přijímat, je takové, jaké jsou, tak aby jim bez posuzování a kritizování je dopředu, jim dávali možnost se projevit a proto, aby ten muž neviděl ty překážky, protože jediný, co vidí, je tu svoji bohyni a proto láska hory přenáší a pro tu bohyni on je schopný udělat cokoliv. Proto ta hrdost u něj funguje úplně jinak. Úplně jinak. A on se maximálně může uškvařit na svý hrdosti, na svém egu ve chvíli, kdy on nepochopil, že jediný způsob, jak se dostat do lásky, je skrze ženu. Tam on bude vždycky na své uzavřenosti srdce přitahovat takové, které ho budou zneužívat. Proto on se uškvaří na svém egu, zůstane se svýma autama, barákama, s prázdným srdcem. Ale ten muž, který se skutečně přes toto všechno ponaučí a pochopí, že v sobě musí něco proměnit, jeho hrdost a vlastně ta hrdost zejména, ho vlastně povede k tomu, víš co, já to prostě najdu, já to dokážu, já to změním, já to prostě dokážu změnit. A kdy to dokážu změnit, navazuju na včerejší vzkaz. Dokážu to změnit, když je vyveden ze zóny komfortu. A to dělá jenom důstojná žena. Důstojná žena umí a přestala se bát. Tady právě přesně ten strach je uvězněn v té naší hrdosti a píše. A všechno ostatní, co jsme sebe nachytali skrze magnet pýchy, nám dává možnost věřit, že už nikdy nic lepšího nepřijde, nic a podmínky se nezlepší a nedá se věřit. Takže tyhle dva se pak setkají, sedí tam vedle sebe v uzavřených emocích. Žena jenom v sobě své hrdosti a píše, nad tím otevřít svoje srdce a opravdu se stát opravdovou ženou, která umí propouštět emoce a umí magnetizovat lásku, odvahu a víru, tak tam sedí uzavřená a vlastně jediný, v co věří, že může mít muže, který je v absolutní hrdosti, který vlastně tu ženu nevidí jinak než magnet, materiální a požitkový. Pro muže se potřebuje opravdu stát to, že se dostanou ze absolutně, a to nadlouho, se svý komfortní zóny a uvědomí si, že se potřebuje něco změnit. Žena se naopak potřebuje dostat do své komfortní zóny, aby se naučila ve svém spojení s otcem v zádech, s matkou v břiše, to je matka je děloha. Svá intuice a otec vesmír. Potřebuje se zpátky napojit na svoje ženství, dlouho potřebuje uvěřit tomuto spojení, v klidu, ve své zóně,
klidu a spojení se s božstvím v sobě a s božstvím venku, meditace, ženské práce, radost, bliss, setkávání se s ženama, které už jsou v této vibraci, setkávání se s přírodou, se zvířaty, očišťování, dovzdělávání se o svém ženství, starání se o děti skrze pud sebezáchovy a ne poničený pud sebezáchovy, který se vždycky chová, že vibračně na děti tlačí. Muž se potřebuje vzdálit a pochopit, že opravdu potřebuje něco proměnit právě tím, že se dostává ze zóny komfortu, protože je proto vybaven svojí vrozenou hrdostí, nevidět překážky a jít za tou ženou, kterou právě v tom období té ztráty si uvědomí, co ztratil, anebo si uvědomil, že vlastně potřebuje najít ženu, která ho dovede k tomu pocitu vnitřní lásky. Já připomínám ten příběh muže v koncentračním táboru, který jsem to někde zmiňovala, který přišel domů po válce a vlastně, když se ho ptali, co ho vedlo přes ty neuvěřitelné zvířecí podmínky, aby přežil, tak on říkal, že celý léta, co tam byl a nelidsky fungoval, myslel na svoji ženu, až ji znova obejme. A jenom ta představa na tu jeho manželku ho vyvedla z toho neuvěřitelného vágru smrti. Tomu pomohla projít tou smrtí. A když se domů vrátil, ona už byla dávno mrtvá. Ona už tam ani nebyla, ale ta představa, že to dělá pro ní, ta byla ta, která mu dala víru a schopnosti a možnosti projít tou smrtí. Pro nás je smrt projít a odpustit všechny ty pýchy a strachy a zlost. Protože pýcha je strach mimochodem. A každý strach je složen ze 2 základních komponentů. Smrtícího studu a viny. A protože žena vždycky všechno vztahuje na sebe, právě ve své magnetizaci, já tvořím vztahy, no tak když on se mu nedaří, to je moje vina. Tak tohle je, proč rakovina je téma uzavřených emocí. Uzavřené emoce ženy vytváří neschopnost se projevit ve světě jako dharma a pro muže to znamená, že uzavírá svoje srdce. Proto naproti ženě s rakovinou sedí muž s infarktem. Ale to se mění. A to se mění. A mění to žena. A mění to žena, vědomá si své zodpovědnosti za své ženství. A to je pracovat s emocema. Cokoliv ti dá schopnost žít v klidu a v harmonii sama se sebou. A to znamená netrpět nedůstojné chování. Kdo by to nebyl, kdo by kolik neplatil. Tak ty zůstáváš ve své pravdě ženství, ve své touze jít a opravdově žít ženu. Úplně, celistvě. To znamená v hlavě, v duchu, v duši, v těle. A to trvá několik měsíců. Stačí rozhodnutí. A to rozhodnutí už vás vždycky doplní v tom, kolik zodpovědnosti ty jsi schopná vzít za těch svých x%, které z té vibrace načerpáš. To znamená, ty načerpáš z té vibrace schopnost žít třeba 20% toho ženství. OK, ale žij to 100% dělej těch svých 20%, který jsi schopná v tuhle chvíli dělat. Protože těch dalších 80% doplní vesmír, to je ten táta, to je ten otec.
Proto ty očisty, které jsem dala dohromady, jsou tak funkční, protože oni nás odpoutávají od své vlastní víry v zodpovědnost za naše promarněné možnosti žít svůj život v dharmě našich rodičů. To nebylo naše a nikdy to nemohlo být naše. Jediné, co odpouštíme, je naší zodpovědnost za jejich zmařené životy. My neodpouštíme jim. My neodpouštíme nic, co jsme udělali špatně my. My nemáme zodpovědnost za jejich hádky, za jejich rozvody. My nemáme zodpovědnost za nic, co se týče hierarchicky vyšších. Za co máme zodpovědnost za naše děti, a když to nevyčistíme, naše děti půjdou x-násobně silnější cestu. Takže odpouštíme naši zodpovědnost vůči svým rodičům za jejich očisty. A to se v těch očistách děje. A pak už bereme zodpovědnost za to, co je moje schopnost vzít zodpovědnost v té dané vibraci. Jakmile tohle začneš dělat, začnou se dít synchronicity. Je to jedno, v jaké pozici jsi. Jestli máš 3 děti a 1 na vozíku, jestli jsi samoživitelka, jestli jsi v uvozovkách řečená, že jsi neplodná. Je to úplně jedno, v jaké pozici se nacházíš. Tam se začínají dít zázraky. Jakmile ty předsvakneš v tomhle mechanismu. A zázraky se dějí. A dějí se, protože jsme spojeni v síť lidí, kteří toto žijí. O to víc se to děje. Proto přeju krásný den. Zázraky se dějí.